Čus, jsem Šubrejka a dneska jdu Šubrejku se z dalšího OneBloku s Maki. Čusík. A zapomněl jsem říct, že tam jsou dokonce i mody, jo, ale tak jen tak pro info. Dneska lidi, tady máme další pokračování, tentokrát teda trojku, nebo třetí díl. A jo, možná si říkáte, že možná jsem měl ten další díl natočit trošku dřív, ne? Hlavně, že jsem minule říkal, že jo, já určitě budu mít čas udělat třeba dva díly jako v jednom týdnu, jo. Radši by to příště lidi nevěřte, jo, díky. Počkej, Maki, co jsi to teďko vymajnoval? To byl nějaký duhovej blok, ne? Jo, z toho máš safír, to už jsme párkrát měli. Takhle, já jsem si nebyl vůbec jistý. O, cool. Dneska lidi, to vidím jednoduše, dneska Maki samozřejmě zase bude pokračovat dál, tady hezky krásně v těžení, teda jsem tam jako pomalu, tady třeba mi bude i něčem pomáhat, ale možná jste si všimli, že to tady teďko vypadá úplně kompletně jinak. My jsme si s Maki dali trošičku práci, nebo spíš, Maki si dala práci, že jo, já jsem koukal. Známe to a vlastně máme tady to kompletně předělaný, máme tady teda zvířátka daný úplně takhle do krásné linie, máme rozdělení přesně podle toho, jak jsou jakoby, no, jejich druh, chápem se. Máme tady máme kravičky, prasata, ovečky, dokonce už jsou rozdělaný, no co? Mám technický dotaz, tenhle ten, nevím, co to je. Tak... to je hardened stone, to je podle mě ještě jakoby, jak to říct, no kámen, ale jakoby tvrdší, když to by řeknu. No tak jako na to potřebuji diamantovej nebo co, krumbá. Jako je možný, že jo, já nevím, schválně to zkus vytěžit, co z toho vypadne, schválně. Jo, on ti vypad? Jo. Tak cool, tak dobrý. A dokonce máš i nějaký advancement, ukáž, cool. Jo, ale vypadá to, že asi jako ho budeš moci jakoby potom těžit samozřejmě lépe něčím jako jiným, třeba diamantem a takhle, ale to se samozřejmě potom uvidí, no. Nicméně, co jsem chtěl ještě podotknout, takže už tady máme extrémní množství slepic, protože už tady máme ty krásy minimálně jako, tak to bych 20 slepic seba, nevím, už si za ní spočítat nedá. Emrožína máme. No, já si myslím, že do budoucna to potom budeme zabíjet, protože vždycky třeba se tam od času vyzabíjet. Děláme vždycky čistku. Budeme mít maso. Ano, bude mít maso. Já jsem jenom chtěl ještě říct, že v podstatě teda, ano, mám to tady takhle krásně teda předělaný, ale můžete si všimnout, že jedna věc nám tady krásně chybí a tím je samozřejmě farma. A tu budeme dneska dělat. Takže si dneska uděláme trošičku menší farmu a viděl bych ji, že uděláme ji takhle tamhle někde za Makinou do tohohle místa, protože tady máme takový jako celkem hezký místo prostranství. Takže zkusíme tam něco dneska udělat. No a samozřejmě, pokud se vám video líbí, hoďte samozřejmě like jako vždycky. Oh, Maki, kurňa, zabo. Dobrý, vidíš, zachránil jsem ti zadek. Dobře, ale nechtěli jsme ho zabít, ale jsme z něho něco dostali. No, už pozdě. Ne, on tam byl akorát, počkej, to už je ale nová ta? To je novej, Overworld, nějaká nová lokace. Počkej, minutku, já se v rychlosti podívám, co, nebo jaká vlastně ta další lokace by měla mít jako zase těch bloků, jo? Jo, teďko já jsem si to přečetl a tadyhle ta normální, ta stage, to je ten biom, když to tak blbě řeknu, tak by to mělo být vlastně mix všech předešlejch jiných lokací, to, co jsme měli. Ale daleko víc prostě z klasického normálního světa, takže očekávej, že tady bude docela dost třeba dirtu a takhle. Takže jsem docela zvědavý, co nám teda jako všechno padne. Je, včelička. Máme včelku? No včelka, tak počkej. Moja, to je, počkej, moja. Trošku problém, protože my musíme někam uvázat, ne? Aby tady nelítala všude a pak nespadla dolů, že jo? Nemáme stejné kytky. No, počkej, tak přemýšlím, jak to teda pořešit, no bouvnil taky nemáme, to jsme pěkně v řeti, že jo? Ne, už padá dolů! Už padá dolů! Ne! Oh, voda! Máme vodu! Jo, cool, vodu máme už. A co s tím mám jako dělat teďka? Mám vykopat, to nejde vykopat. Tak jsi dement. No jsem jí sebral. Já, tak dobrý, já myslel, že jsi zakopal. To ne. Já teďko tím koukám, že Maki přemýšlí tím, že by to rozkopala, aby to šlo k tomu, co? Ale to bohužel asi nefunguje, nebo zkus to, drž to. Počkej, ne, mám mini hack. Možná. Já nevím, já si myslím, že se to stejně asi nezničí, ale... Jo, takhle! No ale to je pravda, to by možná fungovat mohlo, no ale jak chceš jako dosáhnout toho? Jdem se tím stavět. Dobře, tak jdem stavět. No lidi, takže ano, jdem se teda vrhnout teda do té farmy a já jsem to předtím nějak zakecal. Lidi, samozřejmě, jak se, pokud se vám bude video líbit, tak hoďte like, jo. Prostě hoďte ho tam. Nás vyrušil předtím ten pillager, ale no, hoďte ho tam, prosím, budeme za to moc rádi. No ale tak jo, jdem se do toho vrhnout, Maki. Jak bys to teda viděla? Já bych to nejdřív rozšířil takhle nejdřív nějak dodáli a potom bychom to třeba buď vykopali, jo, a že bychom teda tam naházeli teda nějaký samozřejmě dirt do prostě
sočka dáme někam vodu, aby to teda samozřejmě nějak bylo fajn a to tam něco nasázíme, ne? Jo. Tak já si vezmu ten dirt, ať ho teda tam nějak jako samozřejmě pomalu jistě začnu dávat. Mám to teda dávat jakoby do kruhu? Že bychom jako do prostředka dali vždycky jednu tu vodu, víš? Jo, já chceš, mi to bude dělat. Když máme dvě vody, tak můžeme dělat nekonečný zdroj. No, to můžem, no. No. No, bo ty chceš teda proužky udělat? No, abych udělala normálně čtyřkový, ne? Čtyřkový. Nebo trojkový? No, farmy, jako pláně. No, ty trojkový. Trojkový, no, no ty dobře, trojkový. A odkud, tak nechceš udělat ještě jeden proužek, je to hezký. Jo, je to hezký. Já jsem chtěla dělat hezký potřech. Já nemyslím tam, ale dobře, já myslel jsem, jakoby, no. Co? Já teď nevím, jak to máš vůbec na mysli. Já jsem dělala zatím cestu tam, kam bychom to dělali. Jo, takhle. No tak to jo, tak to pak jo, no. Dobře, jo, v pohodě. Já jsem si myslel, že už to chceš udělat tady někde právě, jako aby jsme neplácali místo, ale dobře. Jako rozumím, máme nekonečný místo, třeba odsaď bych začala, odsaď bych začala, jo. Počkej, tak já to nějak ohraničím. Ohranič to. Takže já bych prostě udělal takhle, jakože, hop. Já nevím, jak to může být dlouhý. No, udělej si, hele, vodu klidně můžeme jednu dát tady, počkej. No já bych dal, nechceš fakt to dát jako, že dáme vodu do prostředka a kolem toho tu hlínu, jak se tak většinou dělá? Já tě nechápu. To je bože, no přesně jak je to tady, tohle to myslím. Tohle to, jak máme tady, tak takhle přesně dáš do vodu do prostředka a kolem toho budeš mít ty. Ale vždyť to bys potřeboval strašně moc vody, není jednodušší, když budeš mít 3x3, nebo 3 a uděláš pláně a budeš mít takhle nekonečný zdroj. Ale když jsi říkala právě, že bude mít nekonečný zdroj vody, tak tam jsme to jako u zadku, ne? Kolik tý vody spotřebujeme? No to jo, budeš mít, já nevím, takhle mi přijde, že to zabereš strašně moc jako, já ne, no, já nevím, takhle se mi to nelíbí. A jak to teda, tak já nevím, jak to protože chceš vůbec. Normálně, představ si pole, jo, rovný pole. No. Takovou nudlinu. No tak chceš nudli, no. No. No ale co dál? No vždyť mě přerušuješ. Ježišmarja, tak vysvětluju. Ale. Budeš mít nudlinu, vedle toho nudlinu jednu, jeden blok vodu a pak zase nudlinu trojkovou. Okej, okay, no. Jako klasicky, jako kdyby si stavěl v Minecraftu, vole, farmu. Děláš no, políčka. Já bych ji stavěl takhle, ale dobře, chápu. Tak v tom případě, počkej, tohle to stavíme všude a najednou ty se rozhodneš dělat úplně něco jiného. Co děláš? Ty jsi říkala po třech, ne? No kde jsou ty tři? A proč tady díra? Už není. Dobrý. Žež to je asi chaos, bože můj. No, a tady teda na tohle to chceš dát teda vodu? No já potřebuju se dostat níž, že jo? Jo, jasný, chápu. Dobrý, Maky to tady teda už teda nějak jako teda vyplnila, takže já teda zase vezmu dirt a nějak to tady teda zaplním zase ještě teda jako vedle zase, ne? No jasně. Zatím to asi nemusíme dělat nějak extra jako dlouhý, protože máme přece jenom docela dost málo dirtu, tak ať to tady nevypadá, že to je takový jako polovičatý. Polovičatý? No. Dobrý slovo. Takže já nevím, můžeme to zatím, no vidíš, teď ti to nevychází, vidíš? Je to nesouměr. Jak to, že ne? To ještě musíš udělat ještě tady takhle jeden proužek, abys měla ten mostík. Víš, jako, no, i to jako trn v oku. No dobře, já to ještě předělám, prosím dobře, tě. Dobře, dobře. Ale ty jsi začal stavět tady, tak za to já nemůžu. Sorry. Já jdu tady radši dodat tu vodu, hele, jdu tady teda takhle tady mrsknu a já teda vezmu asi i teda tu vodu odsuť a pak ji teda tam samozřejmě zase zpátky dodám. Děláme tady teda ten nekonečný zdroj vody, o kterém Makina předtím chvilkou teda mluvila a budeme to takhle mít až na konci. Šup. A, je to všude, super. Naše farmička se pomalu, ale jistě rozšiřuje. A hlavně budeme muset potom tady dělat daleko víc toho vítu. Tráva, my jsme si nevšimli, tráva. Super. Dobrý, to nemůžu zničit. Paráda. Konečně máme všude, no všude, za chvilku bude všude. Jo, ale tak to je super, konečně se nám to takhle rozšířilo. Takže Maky, počkej, v tom případě potom teda náš další úkol je to rozšířit teda mezi ty zvířátka, i když my jsme tam, koukám, dali ten dirt, že jo? Koukám, jo, u těch oveček tam je dirt, je to v pohodě, je to dobrý. Tak, Maky nám tam dala krásně teda ještě teda taky nějakou tu, nějakou tu vodu teda tam to můžeme dát. No já teda udělám ještě teda jednu poslední tady jako vzadu a budeme to mít asi hotový, ne? Jo, zatím to můžeš nechat takhle jenom. Ne, to pod tím, kurňa, tak nic. To jedno můžeš to zatím nechat takhle, aby ti jenom to nevyteklo, aby to nemusíš rozšiřovat. Jo, už to udělám, ať už je to komplet celý, jak to zase nějak vypadá, můžeme to i obestavět, ne? Dobře. Navíc si myslím, že toho dirtu, když budeme mít teďko daleko víc, přece jenom máme teďko tady tuhle tu stage, tak si myslím, že by to mohlo být celkem v pohodě, ale uvidíme, no. Nicméně. Ho,
nevím, co to je. Maki už se tam teda začíná teďko věnovat zase samozřejmě těžení. Já to tady teda pomalu, ale jistě teda nějak zadělám, nebo obestavím, začne mu tady teda i trošičku něco teda... dobře, nechceš si spíš udělat nůžky na nějaký ty věci? Jevička. Já nevím, tak když už tak tam... Aj, můžu. Mám toho zabitý. No já jsem jim chtěl říct, že bych tam teda dal i nějaký ty plodiny, tak uvidíme, jak to teda dopadne. Hlavně já nevím, jestli máme nějaký semínka a takhle. Jo, něco tam máš. To ale hrozně málo totiž, no. Ale tak aspoň jako, něco ne. Jo, jako jo, hele, melouny, karotky a takhle to určitě tam teda samozřejmě dám. Fakt? No tak toho musíš někam dát, jak spadne. Aha, on si šel vážně hned lehnout, dáš si srandu. Počkej, tak v tom případě, Maki, zadělej to. Už ven nepůjde, jo? Takový to, když se vám tady spavne villager, tak prostě ho chcete tady udržet a už, aby už vám nikam nešel, aby vám když tak potom tady rozmnožoval se a bude mít svoji vlastní takovou, no, jak to říct, rodinku. Počkej, nemůže on přejít i přes ty postele? No, co dělám? Dobře, nevím, to mi to napadlo. Ha, nic, já jdu teda mu sem. Co, je v klece? Jo, tak paráda. A tady si můžete všimnout našeho villagera krásného. Já si myslím, že má všechno. Má tam kuchyň, má tam stůl, kde si může něco dělat, má tam postel, záchod nevedeme. Dobře, takže teoreticky on by si mohl udělat i vlastně nějakou tu profesi, že jo? Jo, pravda. Co máš? Ježišmarja, kůň! Já nevím, co teď? S tím kůněm budeme dělat, já nevím, budeme tady muset udělat nějakou provizorní klec. Já si říkám, jako to tady na něm budeme jezdit. Já nevím, co s tím koněm, abych ho zabila, ale nic z toho nedostaneš. Já jsem teď zrovna chtěl říct, tak ho zabijeme, uděláme si koňský salám, ale bohužel to nefunguje. Já teda jako osobně nevím, co teda teďko s ním, no, jako ani nevím, kam bychom ho mohli teda zavřít, no. Co teď, Maki? Hele, tak víš si co? Já jdu tady vytěžit nějaký dřevo, uděláme rychle nějaký plot, takový nějaký rychlej provizorní, jo. Dobře. Super je, Maki, že ty kraftáky má všude jen ty villager, jenom já teda nemůžu se k tomu vůbec dostat. Tak si udělej novej, ne? Ne. Budu používat ten jeho, takže vždycky musím jít ze strany. Nebo vlastně mi tady stačí vyskočit na to a je to hotový. Ježišmarja, udělej si novej ještě, ne? Ne. Do prdele. Co je? Ježišmarja, to je villager, hustý. To mám jít udělat ten kravčák za tebe. Ne, já už mám tady 6 sice, ale mám něco. Ale chápeš, že až ho budeš potřebovat, tak znova ho budeš hledat? No jo, no. Ježiš. Hele. Ježišmarja, mula. Ježišmarja. Běž, už. Hustý, no, tak jako bez legrace, já teda tady takhle nějak teda jako dělám, počkej, hele, nažen to sem, já tady tohle koně teda taky teďko naženu tady do tohohle. Šup, to je jedno, on přesto nevyskočí, ne, nebo jo? Jo, dělám se. Já, hele, tady ho mám, ne, v pohodě, hele, tohle vykopám. Dobře, tak já jsem to tady teda taky vykopal, tak ho tady taky takhle zašťouchneme, já teda takhle tady to takhle, nice. Pěkně, tak nečekal jsem, že teda budeme mít hned na začátek takhle jako další hned zvěrstvo i člověka, když tak vůbec řeknu. Já nevím, my zvířata nepotřebujeme. Ne asi, my potřebujeme dirt, abychom se když tak mohli potom vrhnout na nějaký další jiný věci, protože tady mám, ježi, už zase zombík. Budeme si tady hrát teďko tenis, budeme si takhle to podávat. Asi jo. Je, ježiš, ne. Ty jsi do něj flákla. Ne, flákla, to udělal tenhle magma blok. Ne, je v pohodě, hele, počkej, máme kost. Ne, mám jenom šíp. Ne. Další plot. Co s tím, kurňa? Máme ještě dřevo někde? Jo, tady máme dřevo, počkej, tak já to jdu rychle udělat teda. Proč nám tady furt neustále se spavnou nějaký věci, které nepotřebujem? A já deben jsem si vzal dřevo, který se na to nehodí, no, to je úžasný. Hele, počkej, tak já ho takhle tady zavřu, jo, takhle, myslím, běž tam, tak. Hele, počkej, víš si, co já udělám? No. Koukej. Použil jsem jenom jeden plot. Takhle se to dělá, takhle jednoduše, musíš být vychcaná. Tak já doufám, že nám samozřejmě nesežere nějakou ovci, jo, to budem v to doufat, no. Nic, já se jdu konečně vrhnout teda na tady tohoto farmaření, jo. Já to tady musím nějak teda obestavit za prvé a pak samozřejmě tady musím dát nějaký světlo, protože už mi tady ta voda zamrzá. Tak, to je blbý a já bych celku potřebovala nějaký jídlo. Nikdy jsem ti dával maso. To už nemám. No tak to ale není můj problém. Můj taky ne. Takže chceš mi říct, jako, že Makinka nebude pracovat? 60 dirtů, 64 dirtů jsme dostali. O, cool, to se bude hodit. Dirt Česka, cože? Dirt Česka. Počkej, v tom to bylo? Máme prostě novou Česku, která je z dirtu, no. Ne, tam můžeš dát jenom dirt. Aha. Jeden blok. Divný. Mega divný. Hele, já si vytvořím jednu torčku. Nebo jednu, jakože 4 si udělám, no ale dám to teda tam. Bude to teda přímo nad tím, aby mi to teď takhle na to svítilo a bude to v pohodě.
Co je zas? Ježišmarja Maki, musí ti furt dneska tady vylejzat nějaký určitý věci, který prostě nepotřebujeme. Za to nemůžu. Ale no, tady, hele, počkej, já ti tam našťouchám a ty zavři. Dobře, já mám docela dost, takže šťouchí takhle ještě do rohu, takhle. Dobře. A je to. Máme to. Ježišmarja, my to tady potom bude muset zase celý předělávat. Já se to vykašlu. No dobrý, takhle mám teda konečně světlo, ale teda to světlo moc teda nejde tam do těch... Co to? Ježiš, Maki! Tak. Co? Jdeme spát, musíme. Už tady na mě jdou tyhle ty zmetci. Kurňa. No, počkej, villager, vypadni. Je, mě taky. No, počkej, ležím. Já ne. Pravým tlačítkem na něj, šup. Počkej, Šup. Spím. Dobrý. Spíme, dobrý. Jako samozřejmě mohli bychom bojovat, jo, tady s těma technický. Zmetkama. Dotaz, jak teďka vylezem? Má to znič. Vylez. Parkour mi fakt nejde. Právě. A doufám, že teda tyhle ty zmeci teda teďko umřou a my z nich získáme věci. Jo, hele, už to shledlo. Musí tady. No, už to spadlo, no. Máme tady už papouška. Koukám, že je papoušek, ale my musíme dát seed, že jo, aby jsme si ho ochočili. Ježíš, k čemu chceš papouška? Pojď se jít zase na rameni. Kdo by to sakra jako nechtěl? No jo, jenže dokovat prostě mi tady nevyroste, podělanej vít, tak prostě nic nebude. Ježíš, počkej. Vít, Maki, mám vít, možná, už je hotovej, jo, už je, hele. Mám semínka. Pojď sem, ptáčku, já si tě ochočím. Ptáčku, pojď sem. Ne, ani jednou! To je zmetek! To je, máme problém. Ježišmarja, Maki! Tohle už to není nemůžu. Možný. Tohle není možný. Takže zase, tady uděláme koutek, ano. Já dělám jenom svoji práci. No, jako děláš jí pořádně, to nic neříkám, ale to už není možný, jako. Ale jako teda ten papoušek mi hrozně líto teda, to je hnus, jako já nevím, no. Ty jsi ho jako zabil? Ne, furt žije, ale já nevím, jak Míš, to... On někam přiletí, pak si ho ochočíš. No, chudák. Co zas? Já chci srandu, že tady máš i od... Jo, tak myslím, že ten asi chcípne za chvilku, no. Když vlastně ocelota nepotřebujem, k čemu nám je? Chceš čičinku? No tak jako to jo, no. Ale nechci říkat, já už nemám... Už je dole. Teďka jsi zabil ty! No co, já se to nemůžu. Já jsem chtěl jenom říct, že stejně už nemám jakoby fence, jo. Já jsem už všechny sdílal zase, jo. Ne, počkej, on je tady dál, on je tady ocelot, hele. Ne, to je novej. Ježišmarja! A teď to zabila ty! Vidíš, jak spadl! Dobrý, toho koně si tam dej sama, jo, na to já už kašlu, to už není možný. Myslím si, že budeme muset asi kolem celého ostrova udělat Maki fence, bude to asi nejjednodušší. Běž tam koníčku, běž kla mě. Tam strká? Bože. Ne, lama ho vystrkuje, ne. Tak počkej, já ti jdu pomoct, kdyby bylo s tím strkáním tam, tak? Stav Maki, tak, dobrý. Nemám jo, stav. Sens. Počkej, on tím jedním neprolezl, jsou moc velký. Dobrý, takhle, aspoň teda něco konečně já máme. Já tam nemůžu ani nic stavět. Ježiši Kriste. Já teda už teda konečně tady jdu teda nějak teda udělat. Vůbec se k tomu nemůžu vůbec dostat. Maki na mě nej furt přerušuje tím, že furt tam neustále nachází nový a nový zvířata. Tak sorry. Nevěším, jak udělám teda. Ježišma, to jsem nechtěl. Kurně, já jsem dement, já jsem to vykopal. Maki, on tě zabil, vytýká to. Cože? Ne, vypadni. Maki, já jsem taky mrtvej. Aha, úžasný. Tohle dopadne podle mě hodně špatně, si myslím. Já už nemám Maki čím bojovat pro info, jo? Jo, dobrý, tak ty jsi mu dala krásně teda jednu matečku. Dobrý, tak už to neto. Netěžím. Jo, radši už ne. Pojďme radši spíš dodělat nějakou tu farmu. Já jsem tady teda trošičku dal teda nějaký ty melouny, ať se nám teda začnou dělat. Ještě teda koukám teda minimálně dobrý dva, abych to teda měl tady. Takže, myslím tě, dvoje semínka. Tak, semínka a tím pádem teda melouny by nám teda pomalu, ale jistě měly teda růst, jo? Ano. Nevím, jak teda pořešit to, že se mi tady furt neustále teda dělá ten let, jo? Jako, možná maximálně teda dát i teda nad těma jinýma ostrovama, tady nebo no, těma jinýma stranama právě dát teda i taky ty torčky. To je maximálně to, co mě jako napadá. No, určitě. Takže to dám asi takhle nějak do nějaký takovýhle podobný vejšky. A proč tady neuděláš takovou tu... Co máš teď na mysli? Jako, že to dáš nad tím? No, dáme tam ty torčky. Dobře,
jakože... No a v podstatě stačí jakoby jedna na straně, jedna ve prostřed a jedna na konci. No, tak to tady máme teda krásně osvětlený. Maki přišla, osvítila, odešla. Ne, dej furt, neustále za tím blokem. No a jo, máme to tady nějak udělaný. Teďko se mi tady dokonce začínají růst i beetrooty. Tady mám teda furt neustále teda karotku a teda nechápu, že furt máme neustále jenom 43%, to taky trošku divný. No a teď koukám, že nám dokonce, ne, ještě nám nevyrostl vít, 86%, takže to ještě musíme počkat tady to samý. Takže bohužel teda, co se týče farmy, teď moc toho jako neuděláme, že ten villager, kdyby chtěl utéct. Já se nedivím, chudák. Prostě má, je v zoologické zahradě, no. Melounový sídy nám taky už trošičku povyrůstávají, takže jsem za to rád, že už to tady trošičku jako roste. No ale moc jako dalších jako plodin zatím jako dávat tam nemůžeme, jako fakt těch semínek máme strašně moc málo. Maximálně teda bambus teda někde můžeme dát, pak mám pumpkin, ale pumpkin mi přijde úplně zbytečný. Maximálně tady ještě máme teda, koukám teda krabici, kde máme teda brambory, což teda osobně s bramborama, jo vlastně brambory můžeme dělat, já jsem si teďko nebyl jistý. Zasadím brambory, ne? Jo, můžeš. Ty mám tady růst krásný, můžou sami o sobě, takže myslím si, že to je pohodička. Takže máky dvě krabice brambory, jo, jsem teďko prosím tě sdělal. Okay. Nebo boží, tak možná tři. No, takže tohoto bychom teda celá měli. Vlastně naše farma by měla být teda asi teďko kompletní. Nemáš ještě nějaký torčky? Můžu udělat, jestli chceš. Ne, nevím, jestli náhodou nemáš u sebe. Mám, 7. Tak vědej. Já jenom, že bych ještě to teda jakoby osvětlil tady takhle krásně na těch rohách, aby se teda to světlo, když tak třeba dostalo i takhle do nějakých těch jako koutů, že jo? No, jasný. A já bych řekl zatím asi jako farma ideální. Myslím si, že do budoucna se to určitě rozšíří. No a vlastně v tom případě asi jako i dnešní díl je úplně kompletně za náma. Byl to celkem teda docela až na mě moc rychlý. Já jsem třeba nečekal, že to dneska takhle rychle uteče, ale ono to je taky tím, že furt neustále nám tady padaly nějaký různý kraviny, nějaký ty nový zvířata a podobně, což teda budeme muset extrémně tady rozšířit. A to nám podle mě ještě potrvá dlouho. No. Hele, lidi, pokud se nám to podaří, možná ještě tohleto týden vyjde další díl a nechci to na 200% slibovat zase jako minule, takže pokud závěr jako líbilo, hoďte like a sad se uvidíme dřív jak za 2 týdny. Uvidíme se příště, zatím čus. Čus.